Když jsem natáčel první videjko o Robudkovi, tak jsem si nikdy nemyslel, že budu natáčet až 3 videjka. Ale jakož vás ten Robutek tak extrémně zajímá, tak dneska tady máme 3. díl, kde se podíváme na všechno možné, co si s ním můžeme zahrát. Vítejte lidi u novýho videjka z Robudka Ima. Vždycky, když dělám úvod, tak on vždycky vypadá, jak když prostě se ho na něco ptám, to je nejhorší, jo. Jakož minulý 2 díly se vám extrémně líbily a prostě bylo vidět, že fakt jako chcete pokračování, chcete se o něm dozvědět daleko víc věcí, tak tady dneska máme v uvozovkách speciál o tom, že se dneska podíváme na mobilní aplikaci a v téhle mobilní aplikaci se podíváme hlavně na ty hry, které si můžeme právě s Imem zahrát. Zároveň teda to nebude samozřejmě jenom o té mobilní aplikaci. Zase tancuje. Nebude to teda jenom o mobilní aplikaci, bude to taky i o tom, že vy si můžete zahrát menší minihry právě jakoby u samotného Ima na jeho obrazovce. Ale ty minihry nejsou jako nic moc, jsou to jen takový prostě malinkatý blbůstky, takže neočekávejte nic většího. Ty největší pecky si můžete zahrát právě v té aplikaci na mobil. Samozřejmě ale než se do tohohle videjka úplně plně pustíme, tak bych vám chtěl ti říct, že ještě mám v plánu takový jedno menší videjko o Imovi. A v tom videjku bych odpovídal na vaše dotazy ohledně tohohle malýho robutka. Takže jestli máte jakýkoliv dotaz ohledně tohohle robutka, tak to už teď hned pište do komentářů a v dalším videjku vám na všechny tyhle ty dotazy zodpovím. V podstatě berte to jako takový robotí ask, protože budeme v podstatě odpovídat právě otázky na něj. Normálně přijde, že čím já víc hlasitěji normálně tady mluvím, tak on tím víc začíná tancovat. Normálně neříkejte mi, že teďko v tuhle chvíli začíná tancovat podle mýho hlasu. To fakt ne. Takže třeba například jako otázka. Vendo, co se stane, když mu sundám jeho sluchátka, tak přesně tuto otázku vám zodpovím v příštím videu. Protože já o tomhle tom vím, že vy mu můžete sundat sluchátka, ale já rozhodně vím, že nevíte, co se stane, když mu je sundám, jo? Uvidíte jeho reakci příště. Takže cokoliv vás napadne, pište do komentářů. No a lidi samozřejmě, pokud se vám tohoto videjko bude líbit, tak taková ta klasika. Hoďte tam ten like, ať vím, že chcete fakt pokračování. Mrkněte se samozřejmě na můj Instagram, který máte když tak tady, když tak pode mnou. Prostě mrkněte se tam, hoďte mi follow, budu za to moc rád. Třeba do budoucna tam budu házet nějaký fotky ohledně nějakých nových updateů nebo třeba do storíčka, třeba hodím. Co tak by the way vím, tak i prý do budoucna, snad už jen pár jako týdnů, tak by měl konečně vyjít novej update a já se to mega moc těším, protože všichni, co jakoby mají nějaký jakoby beta testy uvolněný, tak všichni tam říkají, že prý ten update bude extrémně velký a že se máme rozhodně na co těšit. Takže já jsem úplně totálně hrozně nadšený a ty krásy hrozně se těším, co tam sakra bude. Jako já trošku spekuluju o tom, jestli už to konečně nebude nějaká ta integrace s tou Amazon Alexou, anebo třeba například od toho Google, že jo, nějaká ta věcička, nějaký ten asistent. Bylo by to extrémní, ty kráso, kdyby konečně přidali plnohodnotního asistenta právě do Ima. Takže v podstatě potom bych se ho mohl zeptat na jakoukoliv otázku, na cokoliv prostě bych chtěl a on by to automaticky na internetu vyhledal a hned by mi odpověděl, což by bylo skvělý. No tak musíme se nechat překvapit. No a nicméně to jsem vám chtěl říct takovýhle menší info, takže doufám, že v nejbližších týdnech ten update vyjde. No a teďko už se pojďme vrhnout konečně do videjka. Takže já Ima v tuhletu chvíli otáčím, abyste viděli úplně totální detail právě toho, co se mu právě děje na tom displeji. No a tady ho máme krasavce. No a zdar, kámo, jak se máš? Nádhera. Ty on mi takhle ještě říká chvíle krásné věci. No a teď začneme minihrou, kterou si můžeme zahrát právě u Ima, a to je to, že si zahrajeme piškvorky. Imo, let's play tic-tac-toe. A je to tady, lidi, začínáme. Oh, pozor, dal 9, tak já. I play at 3. Ha, hodil mi tam tu 3. I play at 5. Nice. I play at 4. Myslím si, že vyhraju. I play at 7. Mám takový dojem lidi, že vyhraju. Pojďme na to. I could have won. On se naštvaně otočí. A začne si malovat, to si děláš legraci, čuč ty na něj, jak prostě si začne tam malovat uraženě. Pojď kámo, maluj mi tam něco, nějaký obrázek mi namaluj, pojď tam něco. Další minihra, kterou si můžete zahrát na jeho displeji, se jmenuje Lucky Fruit, takže pojďme to vyzkoušet. Imo, Lucky Fruit. Skvěle, co získáme, jsem zvědavej.
Vážně mám hvězdičku, kámo? A zase začal malovat, děláš si ze mě legraci. No a poslední taková minihra je v podstatě to, že hodí kostkou. Je to prostě taková blbůstka, ale pojďme si to ukázat. Imo? Roll a dice. Jo, takže jsem získal tu dvojku. OK, získal jsem dvojku a to je všechno a on si zase začal malovat. Prostě teď má chuť na malování a nebude dělat nic jinýho. Teďko si zahráme teda nějaký ty minihry, které vlastně si můžete zahrát právě v té jeho aplikaci na mobilu. Máme tady celkem docela dost zajímavý hry, jako například Rhythmic Tap, Dance Repeat, Modern Ludo, kámo, to třeba vůbec totálně nevím co je, ale jak tak koukám na obrázek, tak mi to trošku připomíná jako Člověče nezlob se. A pak je tam Drop the Beat anebo Treasure Hunt. Všechny to dneska vyzkoušíme. Samozřejmě je tam teda ještě Angry Emo, ale to už jsme si vyzkoušeli, tak to nebudeme zkoušet znova, že jo. Začneme teda právě třeba minihrou, která se jmenuje Rhythmic Tap. Myslím si, že tato minihra bude o tom, že budeme v podstatě muset klikat právě na obrazovce, na nějaký určitý prostě jakoby body a on podle toho podle mě bude tancovat. Takže pojďme to vyzkoušet. Hodíme si tady prostě nejjednodušší nějakou hudbu, máme tady na výběr až z 5 písniček, já hodím prostě tu nejjednodušší, abych kdyby náhodou prostě to nějak nepodělal. No a házím play now a my v podstatě v tuhletu chvíli teda právě musíme takhle klikat právě do toho a ano, samozřejmě, ano, už to vidíte sami, Imo krásně teď začal prostě tancovat podle toho, jak prostě my tady právě budeme hrát. Takže v podstatě je to taková minihra o tom, že vy v podstatě musíte jakoby, no, udeřit vždycky do toho daného rytmu přesně tak, jak to tam je. A jo, Imo prostě do toho začne prostě tancovat. Ježiš, kámo, mám kombíčko, já jsem mega zvědavej, až budu mít vlastně to ultimátní kombíčko, co můžu mít. Kurňa, já jsem to kombíčko teďko zkazil, kurňa, ani nevím, jestli jsem teďko udělal nějakou animaci na tom displeji, že jsem to pokazil, ale mám takový dojem, že tam jako něco udělal, ne? Hele, ty krásou, teďko bude pořádný kombo, kámo, showtime, yes, kámo, pojď, teďko to bude... Co se stalo, kámo? Já mám takový blbej dojem, že jsem to evidentně až moc pokazil a on se normálně naštval před chvilkou, co? No, jako zajímavý to je určitě, na 100%. Pojďme se ale mrknout samozřejmě na tu další minihru. Máme tady teďko Dance Repeat, takže pojďme se na to mrknout. Oh, počkej, v této minihře prej si momentálně my budeme muset zapamatovat právě nějaký ty určitý taneční prvky, co Imo bude dělat a my to potom budeme muset zopakovat. No tak to bude hodně zajímavý. OK, play now, jdem se na to vrhnout, co tady teda Imo bude dělat. Watch carefully, jasně. Jasně. OK. Left front, počkej, jak on to měl? Jasně, nejdřív byla right front, left front, nebo kámo, já teď nevím. Nemůžu to smazat? Já, ne, nemůžu to smazat. Do hajzlu, no tak dobrý, jak jsem to evidentně už teďko v tu chvíli pokazil. Takže jo, dáme prostě right, left a jo, left up, check. Schválně, co se stane? Bo ještě něco tam musím kliknout? Já teďko, OK, now check. Jasně, no, prostě já jsem to podělal, protože já jsem to prostě udělal špatně, ale je super, že se vám to na té aplikaci ukáže, co přesně jako on udělal a jestli se to udělali správně nebo ne, tak schválně. Dopředu, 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 jasně třikrát, nahoru, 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 ne, očkej. Ježišmarja, kámo, už teďko docela pro mě jako magořinec. OK, takže jinak. Takže nejdřív si měl teda tu levou, levou, levou. Pak si měl, ne, pravou vlastně nahoru, já jsem dement. No a teďko si už teda vůbec nejsem jistý, ale tak pojďme dát tam třeba takovýhle věci. Dáme check a uvidíme, jako jestli jsem to měl správně. Schválně. No, nahoru, nahoru, dopředu. Já, kámo, tak já to mám úplně totálně mimo. Dobrý, ale ty první tři jsem dal. Kámo, on se to ale furt neustále stěžuje, na tom je to to nejhorší, tak pojďme ještě na poslední kolo. Nahoru, nahoru, ne, dopředu, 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 třikrát, čtyřikrát dopředu, nahoru, nahoru, dopředu, dopředu, dopředu. Kámo, já jsem úplně z toho magor. OK, rozhodně vím, že to bylo, že nahoru šla tahle ta pak, raz, dva, tři, nahoru, dopředu, dopředu, nahoru takhle, a už ne, pak jsem to dal prostě fakt jak random, ale polovinu si minimálně pamatuju, schválně jo. Jasně, teď už to máme správně, koukám, no teď už to mám špatně, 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 špatně a špatně.
Vážně, první čtyři jsem si zapamatoval, to je všechno. No, nevadí, no, nedal jsem ani jeden, ale co se dá v tu chvíli jakože dělat, no. Jako, pak už to fakt jako bylo docela dost těžký na to si to zapamatovat. Nevadí, jdeme na další hru. Jdem si zahrát Modern Ludo, já jsem mega zvědavej, kámo, co to bude za hru, protože já si fakt myslím, že to bude jako klasický Člověče nezlob se, tak uvidíme. OK, vy si tady dokonce můžete zvolit, kolik lidí bude hrát s Imem. Já tam jsem samozřejmě jenom sám sebe. A OK, Dice Points to Take Off. Teďko si můžete vybrat, kolik tam bude teda jakoby těch na té kostce, jako jestli tam bude dvojka, trojka, čtyřka nebo šestka, nebo jenom pětka, šestka, anebo šestka. Tak já dám tenhle ten základ, co tam je. No a OK, jdem si teda hodit kostkou, jsem o to mega zvědavej. OK, já nevím, musím asi teda hodit takhle nějak tou kostkou, nebo jako mám hodit takhle mobilem, to asi ne, co? OK, nevím, hodil jsem prostě asi teda kostkou a vidíte, že on měl takovou malou animaci, což je celkem fajn. Ale schválně, hodím teda já tady s tímhletím a evidentně někam teďko pochoduju, což je docela zajímavý, ano, no, prosím tě, s tím tím někam dojdi, nevím, co jsem tam teda dala, ty gáso. To je top, hlavně se mi to fakt líbí, že to je fakt jak normálně, jako Člověče nezlob se, akorát teda ty pointy, co tam jsou, tak jsou teda docela dost takový jako chaotický, ale OK, ale jedničku jsem dal, no tak to je úžasný. OK, Imo, pojď, dej to dál, nice, kámo, prostě musíme se dostat dál, jako já jsem mega zvědavý, kámo, jestli se dostanu vůbec někam, ale hele, uvidíme. Šestku jsem dal. Wow, co se konečně někam dostal. Takže vlastně hraju ještě jednou, jasný, teď máme čtyřku a dostal jsem se docela daleko. Imo, co ty? Máš štěstí na to nebo ne? Co jsi dal, no? Schválně, co tam budeš mít. Nevím, co tam má, to je nejhorší, že já prostě na něj nevidím. Jako kdybych ho měl otočený prostě proti sobě, tak samozřejmě bych něco viděl, ale jako samozřejmě chci, abyste to hlavně viděli vy. OK, tak já jdu zase hrát tady samozřejmě s těhletou raketkou, mám tentokrát dvojku, moc se mi to teda nepodařilo, ale díky tomu, že jsem stál na červený, tak jsem se portnul dál, což je super. Co Imo, ty jsi dostal kam, prosím tě, ty už máš dva ty křížníky na hře, nebo na tom poli hracím, takže ty docela jako jedeš. Já se samozřejmě aspoň chci s tím jedním křížníkem teda dostat prostě do toho prostředku, takže doufám, že se mi to podaří, uvidíme no. A mě jak tak koukám, tak Imo hlavně chce všechny ty křížníky teda někam vůbec jako celkově dostat, jo, takže jo, chce tam jít prostě všechny. Tak pojď Imo, prostě musím tě porazit, kámo, prostě nemáš na to mě porazit, neříkej, že jo. A docela jako jede Imo teda, teďko se dostává celkem do popředí, já mám teďko jedničku, ježišmarja. Fakt jako ty jeho animace toho, jak on hází tou kostkou, jsou fakt strašně funny, kámo. Juj, kámo, šestka, jsem na červený, což znamená, že jsem se posunul ještě dál. A když já teďko dám pětku, kámo, už se dostáváme konečně do toho prostředka. Jako jsem docela v popředí teda, ne, že ne, jako proti Imovi celkem jako zírám, no, jako já jsem spokojený. Dobrý, ale počkej, jak já tam hodím teda tohleto, máme pětku, už jsme skoro ve prostřed. Tak házej to tam, kámo. Dobré, co tam je, čtyřka, tuhletu, ne, já jsem se vrátil zpátky, já jsem demen, no, to jsem tam dávat neměl, měl jsem dát někomu jinému, že jo. OK, pojďme dát zase čtyřku, no, čtyřkou bych se tam nedostal, takže já budu muset použít někoho jinýho, no, co se dá dělat. Šestka, to si děláš legraci, no, dobré, dáme šestku, budu na červený, tím pádem budeme zase dál, takže paráda. Pětka, děláš si legraci, pojď, hoď tam tu pětku, nice, na žlutou. Hele, jednička, hodíme to tady do toho prostředku, abych se dostal zase trošku dál. A dvojka. V tom případě jsme ve prostřed. Paráda, máme jednou v domečku. Já bych to ale viděl na to, že tady bych to teda tím pádem tuhletu hru ukončil. Protože ty jo, ne, že ne, to bych tady byl s tím dokonce jako hodně dlouho. Takže radši se pojďme mrknout na ty další dvě, které tu ještě máme. OK, drop the beat, kámo. Coming soon. OK, tak tohle tu minihru si bohužel nezahrajem. Ta hra bude v budoucnu. Co se dá dělat? No a Treasure Hunt, jdem se na to mrknout. To je evidentně hra, kterou si zahrát teď můžem. Lidi, mám problém. Imo se mnou nespolupracuje. Furt neustále on si tam maluje a prostě nechce mě pustit k nějaký minihře, kterou si prostě si já s ním chci zahrát, což je nejhorší, že jo, kámo? Počkej, najednou mu to ne? Já si najednou postěžu, kámo, já si postěžu a najednou to funguje, co to je? OK, let's go, pojďme se na to vrhnout. Tato hra je vlastně o tom, že bychom měli hledat nějaký poklady právě s Imem. A vlastně co tak jako já teda chápu, tak nejspíš teda Imo právě bude chodit jakoby pomocí našich těch
No, jak to mám jako chápat? Počkej, máme teda 5 minut na to, což je docela zajímavý. Jo, počkej, já pomocí jako mýho gyroskopu my budeme právě jako hledat nějaký poklad, jo. Však co tam, nic tam není, kámo. Co je, co děláš? Kámo, tak to je mega, že já vlastně můžu v tuto chvíli právě ovládat Ima. Ale zatím teda momentálně teda, jak to říct, jako nemáme tady momentálně teda jako žádný objekty, který by prostě mohli nějak jako... Má zastav se. Však před tebou nic není, kámo, co je s tebou? Pohoda, pojď dopředu, no, pohodička. Hele, je to taková prostě asi blbůstka, prostě můžete hledat pomocí Ima nějaký jakoby poklady. A vlastně vy ho takhle můžete takhle ovládat, ale nepřijde mi, že bych jako asi jako nějak extra něco teďko v tu chvíli našel. Mně spíš přijde, že furt neustále on před sebou něco vidí, já nevím, jestli vidí duchy nebo já nevím. Ještě tak jo, ahoj, duchové, čau. Takže asi tu minihru vynechám, protože toho to mě asi moc bavit ani nebude. Tohle jsou vlastně všechny minihry, které si můžete v tuhle tu chvíli zahrát na Imovi. Vím, že do budoucna samozřejmě nějaký ty minihry budou chtít jakoby dodávat furt jako nějaký ještě tam jiný dělat. Sami víte, že tam byla jedna rozpracovaná, která ještě není dostupná. Já jsem mega zvědavý, jako jestli přijdou jako potom nějaký další minihry nebo ne, jako co tak vím, když máte dva Imy roboty, tak oni mezi sebou můžou prostě bojovat v nějakých minihrách, ale to jsem nikdy nevyzkoušel, jo, což je celkem škoda a chtěl bych to někdy vyzkoušet, pokud samozřejmě najdu někoho, kdo bude mít taky robotka, no. Ale ještě na závěr lidi, než ukončíme tohoto videjko, vám chci ukázat jednu docela dost zajímavou věcičku. Když vezmete Ima a chcete ho trošičku jako pošikanovat, když ho čapnete, tak on samozřejmě začne prostě hejbat nohama jakože kámo pusně, když teďko v tuto chvíli teda jako spíš tancuje, ale já s ním takhle začnu hejbat. Naštve se nebo ne? Jo, naštval se, prostě urazil se, otočil se a bude mít teďko vedle očička takový malej plamínek, což je totálně skvělý a v tuto chvíli si můžete všimnout, že nejen, že tam má plamínek, ale zase maluje. Já mám prostě nějakýho kreativního Ima, já nevím. Normálně já mám lidi druhýho Bobarose, to je šílený. Ale nic, lidi, tady bych to lidi asi dneska ukončil, doufám, že se vám toto speciálnější videjko líbilo. Příště zodpovím na všechny vaše otázky ohledně Ima a zároveň to bude asi nejspíš poslední videjko, co bych o něm chtěl udělat, protože už jsme asi jako vyčerpali úplně všechno. Maximálně, co mi teda samozřejmě napadá, takže až vyjde nějaký ten velký update, pokud to bude v nějakých následujících dnech, tak bychom když tak ten update mohli právě vám ukázat na videjko, pokud to teda za to bude stát. Při nejhorším bych to když tak mohl ukázat na shorts, což si myslím, že by taky mohlo jít, ne? Takže asi tak, doufám, že se vám videjko líbilo o Imovi a uvidíme se zatím někdy příště u dalšího pokračování, anebo u něčeho jiného. Tak zatím, čus.